Takže lidi, já vás zdravím u mýho dalšího videa po dlouhé době. A dneska si zase po dlouhé době zahrajeme Woodley Life. A jak jsem slíbil minule, tak si koupíme dům. A já jsem si teda v off-screenu vybral jaký a samozřejmě jsem i našetřil peníze. Jo, jakože trvalo mi to dost dlouho, ale... Počkej. Tam je takový zvuk, jo. Ale udělal jsem mezi tím nějaký challenge a tady vezmu auto a pojedem tam, kde by měl být ten můj dům. Já si to teda úplně přesně nepamatuju. A budu se... Jo, pamatuju, ono je to u toho, kde se u té budovy se rozdávají dopisy. Jo, sorry. Jo, tenhle. A důvod... Tohle není část toho domu. A důvod, proč jsem si tenhle barák vybral, tak nejsou tihle blbý skřítci. Důvod, proč jsem si tenhle barák vybral, nejsou tihle blbý skřítci. A ani to, že je vedle narozeninového baráku, ale protože tady má výhřivku, ve které se dají zapnout bublinky. Takže, ještě od toho baráku nemám klíče, ale jdu si koupit ten barák. Yes, bye. Let's go. Nice. A bude něco v garáži? Předpokládám, že ne. Motorka. A to jde zavřít odsud? Dělej! Dostaň se odsud! Pojď. Myslím, že se budu muset respawnout. Jo, a je to tady hned u zastávky. A to je taky dobrý, no. Jo, takže už jsme si ho koupili a teďka máme přístup k tady tomuhle krásnému baráčku. To se dá? Jo, aha. Jo, takže cíl na příští díl je sehnat si mazlíčka. Absolutně nevím kde, ale na se v dnešním díle podíváme. Ale lidi, chtěla bych se vám omluvit, že tohle video je v malé kvalitě, protože natáčím to na mobil. Chtěla jsem to natáčet jako ve full screenu, jako obvykle, ale nějak to blbne a prostě mi to nešlo. Tady jde Ivana napustit. Počkej, může to přetýst, to nemůže. Ohoho. Hej, proč se to... Do sprchy můžu? Jo. Hádám, že mám zatáhnout tady tyhle... Co? Jde to vůbec zatáhnout? Tady tyhle závěsy? Ne. Škoda. Nekoukejte se. Dobře. OK. Prohledávám, jestli tady nemám žádný dáreček, ale
vypadá to, že asi ne. OK. V dolním patře jsem se ještě nekoukal. Jo, aha, já myslím, že tam je víc místností. No, každopádně. Budeme potřebovat zjistit, kdy se kupuje mazlíček. Budeme si muset naučit hrát, ale to spíš nikdy to. No, tak. Vypneme bumblinky. Asi Jo, a ještě k tomuhle baráku trampolína. Boing. Jo, ještě je tam kamarád. Tuťuňuňu. Hopa. Tuťuňuňu. Dobře. Kde se No. Hádal bych, že to bude ikonka tlapky. Ale nejsem si jistý. Jo, tady, jo, pet shop, OK. Myslím, že s kamarádem to úplně se tam nedostane úplně dvakrát rychlejš. Ale můžeme si vzít motorku. Já se pokusím ho nerozflákat. OK. Jedeme. Oh. Jedeme. Počkáme si. Jo, já vím, že ten most je na projetí, takže teďka se může projet. Ale já si pojedu, protože... OK, tak to si počkám. Kde je ta loď? Má projíždět loď, ne? Logicky. Tak já si jedu. Pojď. Zrovna, dobrý. Zrovna dvakrát nejrychlejší jsem nebyl, ale se počítá. Zatím na té motorce nejsou vidět žádný škrábanci, takže já si myslím, že dobrý. Takže to bude u jaderné elektrárny. Jo, to musím tam pomostit. OK. Já mám nápad. Já vystřihnu tu cestu tam, protože by to bylo nudný a ozvu se vám, až tam budu. No, tak jsem tady. Vzhled auta tohle dobu není důležitý. Vůbec se mě neptejte, jak se to stalo a jak to, že mám jiný auto. Jo, tady je ten pet shop, aha. Takže kde tady? Jo, aha, až tam. Jo, a jo, tam já jsem slepej. Já jsem si snažil brzdit. Tak, co tady máte? Ze 24. Patrik Hvězdice. Ne, Humphrey se nebude jmenovat. Bude se to jmenovat. No, já nemůžu tam, no tak. La. Čekaj, to je dlouhý, že?
li, ry, li, la, ry, la. Tady se to píše, jo. Můžeš to znovu, ne. Hambáč. Ach jo, nemůžu. Držnek. Gary. Čekej, to si Ach jo. Tučňák. Flipper. Nechci flipera. Chci Topiho. Cappuccino, assassino. Bodega Ambalabu. Já chci Scruffyho. Okay. Tango, ne. To je normální Bubbles, ne kam. Kraby, jo. Pinč, ne. Já chci prostě cappuccino, assassino. Jo, takže to bude pro dnešní video všechno. A nechci vás nějak nutit do lajku, odběru a sdílení, ale já mám skoro za měsíc a pár týdnů mám narozky a byl by to dobrý narozeninový dárek, takže jo, takže jestli chcete, tak lajkujte, odebírejte a tohle už je hodně dobrovolný, ale když tak tohle video sdílejte i s kámošema. OK, takže čus.